mám dělat hlebu. Moje mama by mu dala, vytáhla by kozu, pracila by ho do hlavy. Ahoj, Leila. Čau. Dědinko, má jste polil. Už nahráváš? Živý? Tak teďko zbiju Grisara, když to říkáte cigáry. Já kanapé z Leila má rám hevečíňa noha. A máte teď kostýmě, a teď ještě, haha, Mikuliš a Grisar, do piči si ty. Já nechci, to je těláno panic, kde to vidím? Půl, ara, bo my jsme tamku. Hovkoli, kde to stělává. Bo já jsem nějaký lepší. A proč zrovna my dva? Nevím, on to řekl ten, že to slyšel. Kdo? Kalo, od Marušky. Jaj. Že my jsme se poprali. Nevím za co. A říkám, a proč? Ne, pane, jste jinou týno, pojďeliš, Marty. Hej, šaj peňo, že pysno si, že jsme se poprali, že já mám oči vlasy víc než on. Teď možná máš, ale. Učím pesky, jaká neobále. To je na mojí Denisky počest. Denisy? Jo, Denisa, teda. A Kajero, mi říkali. Kajero, kočávo, výzdoba, uklízí, tom baru nový. Milan mi vyšel opět vstříc, já mu moc děkuju. Bez něho bych dnešek nezvládnul. Pět hodin na rohu, uniká. A moje kamarádi taky mi vyšli vstříc a přijeli. By to taky mohli udělat bez kabelu, ne? Na Bluetooth. Snad se dočkáme jednou. Jo, ale oni už mají teďko to. Jak se to jmenuje v Praze, jak se budí kupovat? IKEA? Víte, mají teďko bedny, všechno, televizi, všechno, rádio, všechno, bez drátově. Jo. Všechno do domery propojíš. A co, vy nepracujete? Chodíte do práce? Teď to nechodíte v Praze. A není nic. Se, já jsem viděl video, ty jsi pracoval a on, Dušan se ti smál, nebo jak se jmenuje. On. Pepa se ti smál, to je Pepík, ne? On se ti smál. Prepracujte, pracujte. No jo. A tady je hlavní kápo. Nevím, on se tam je domluvit. Nejdřív je ožer.